No, ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22, konkrétně z mapy Department Haut Baileron. Haut Baileron je 3. březnový den a já jsem se rozhodl, že vyzkouším jeden novější modík. Teda takhle, on je novej v době, kdy to nahrávám, jo, nevím, jak moc bude novej, no, i když mohl by teoreticky být. Až to publikuju, tohleto video, takhle si schováme tady bodíky. A jdeme stavět, ale hlavně bourat. Jasně, že to chci zbořit, tak. No, pecka. A tady máme statky a tady máme tohleto. Hele, co? Takhle. Takhle. Pecka je tam. A... Teďka zkusíme nějaký to malování. Třeba takhle. Hele, tady... Tady dáme trávu. Takhle, jo, takhle. Sice bych tam mohl udělat takovýho něco dlážděného, abych tam mohl parkovat některé stroje, jo, ale zatím nebudeme paní Dvordovou zbytečně dráždit. Tak, takhle. Hele, co? Nádhera. Jo, tadyhle teda ještě musíme jít do malování, takhle. Tady to dopadlo jak? A, no jo. Tak Lenz, teď se mi tady motá vyloženě tenhle strom. Takhle. A tady nás to ještě na kousek pustí. No, nic moc. To nevadí. Tak, takhle, hele. Všimněte si, prosím, že ne všechno nutně musí být dvordově modré, jo? To dovolí nám to větší tady, jasně. Tady to vybetonujeme zápraží, ano, takhle. No, hele, pecka, tak.
A teďka tam zase takhle hezky pomalinku. To se moc nepovedlo. Takhle. Takhle. Tak a teďka. Takhle. Jo, pecka. Pecka. Takže jsme si pořídili nový bydlení s krásným žebříkem. To nemá zatahovací dveře, vrata. To nevadí, to nevadí. Stejně to bylo jenom tak na obtíž. Tak, tady. Dokdy chceš spát? Nechci spát. Tady jsme. Tady jsme se málem oblíkli. No, tak a teďka v minulý epizodě, teďka já už pustím teďka čas takhle, tak už jsme se vyblbli. V minulý epizodě jsme na Nové pole 69. Hele, byla to 69, že jo? To bylo tadyhle někde, tadyhle, no jasně. Zaseli slunečnici. Takhle, tak se nejdřív podíváme, jak to tam vypadá, jo, na tom poli. Takhle tam v pohodě doskáčem, jo, to není třeba se, ale tu už jsme tam, no, pecka. Tak a tohle pole, teda plevel rostoucí plečka a růst roste. Pohnojeno máme z 50%, tam pak pošleme hnojivo. Tak, ale v první řadě, teď jsem si nevšiml, že se to potřebuje zvalcovat nebo ne, tak tam skočíme ještě jednou, ale mělo by se uvalcovat. Plevel rostoucí slunečnice, hele, to nepotřebuje zvalcovat. No. Dobře, šutry tam jsou. Pohnojeno a kameny. Já chci vidět, jestli se to, mělo by se to zválcovat, proč to ale neříká. Dobře. Dobře, prostě já tam pošlu traktor s válcema, tadyhle New Holland. Tyhle ty mají 12,3, jo, páni. Takže 69. A my už to tam máme. Jo, my to máme připravený. Ano, takže pustit a jedem. Tak. Pecka a teďka znova odskáčeme tadyhle k temu. S tou sečkou to je fentík. Já si to už pamatuju, tadyhle. Tak a řekneme mu, že půjdeme teďka do cukrové řepy. A řekneme mu, že začne dělat tady pole 92 konečně, jo? Hele, šup. Umístit pole. Vypočítat, no, uložit, ne, 92, takhle musíme. Setí 15, sekačka, ale tahle sečka nemá 15, tak to vám dáme ještě jednou. Vytvořit. Tadle má 12.
Takže 0,92 setí 12 m. Tak a tady mu dáme 92. Jeď, kámo, pusť kurz play, až tam dojedeš. No, hele, tak a začali jsme perfektně 5:30. A teďka musíme se postarat. Tohle už nepotřebujeme, tohle taky ne, ten se o sebe postará sám. Minutka 22 v pohodě. A pak tam teda pošlem plečku a příští měsíc to pohnojíme. To je podle mě dobrý plán. Ale zajímalo by mě, že to nechce ty válce. To je divný. To je divný. Uvidíme. Tak, tohle je teda teďka jak? Mrva. Kýbl mrvy potřebujeme. A to je úkol pro tohodle. No jasně, takže mrva, jedem. Ne, ty mi určitě vemeš sebou tady ten med. Hele, já tě odsud takhle, kámo, vyvedu, jo? Tak, pecka. A tamhle toho musíme ještě vyslat na cestu. Pardon. Vyslat na cestu, já se omlouvám, lidi. Jednak prolízátka a bombonky. A jednak, myslím, že to bylo tady. Ne. V malý mlékárně, jo. Takže jedeme nejdřív lisovna oleje, ne. My vememe, no, vememe nejdřív lízátka. Jedem. Pani. Ty brdě, já fakt nevím s těma válcema. Fakt, že ne. Ale tam bylo nějaký hluchý místo, nebo co? Jak jsme na to? Moment. To musím ale takhle semka. 69. Jo, je tu. Nevím. Nevím. Tak jo, dobře. Asi jsem někde něco prošvih, ale to je jedno. Prostě necháme ho to zvalcovat, no, to je, nevím. Tak.
Ten už bude u kravína, akorát nevím, jestli tam mám dost mrvy. A ten bude za 2,5 minutky. U nakládky. A tento má minutku k multisilu, kde doplní osivo a hnojivo. Aspoň doufám, že tam ještě mám zásobu. Až by bylo hloupý, kdybych teďka posílal Tatrovku, která jela původně pro mrvu, tak abych ho posílal ještě pro zrní nějaký. To by bylo hodně hloupý. Vrďo, ty válce mě ale ležej normálně v hlavě. Sazičky jsou zvláštní typ. No jo, no. Dobře, tak máme doplněno a máme 7,5 minutky k poli. Ona je to velká mapa, no. A tady budeme vyšívat 90 minut, no pecka. Jo, ono je to velký pole, no. Tak a... Hele. Když už jsme tak u toho... plečka, kde mám tu plečku svoji? Tadyhle. Kolik to potřebuje? 140. Ne, to jsem nechtěl. Já jsem se chtěl podívat. Střední traktory, ta Valtra má 155, aby to utahla. Ta by to utahla. Dobře. Ale když já ale teďka fakt nevím. Jo, pecka, vím už, no. Já jsem si nemohl vzpomenout, kdeže. Kde máme utábořenou tu plečku. Teď už to vím a jsem klidnější. Akorát mám pocit, že nemám žádný závaží. Ba ne, jedno jsem tu nechával. No hele, dvě jsou tady. Tak. No, myslím, že ta Valtra toho bude mít tak akorát. A pojedeme na 69-ku. Jasně, tady, hele, šup. A začneme taky na řádku. Šedesát devět. Plečka 9 m. A tady můžeme vypnout motor.
Tak a někde pravděpodobně, no jasně, hele, tady máme málo tý mrvy, musíme koupit a nakupujeme tady prodejní stanice, tak to dokoupíme a bude po ptákách. Je ještě cukrovar, bezva. Dobře, takže jedeme. Malý cukrovar, out, a zkusíme to dovést do Lízátka in. Jeden. Jedem. Teď nic nevidím. Ale tady máme ještě nějaký plac. Stojíme. Když já mám ten krásný modík. Co mi doporučil Josef? Tohle to. Je brdě, že bychom to dali semhle takhle. Tady se nevytočíme, ale. Ne, to je dlouhý. Sem je to taky dlouhý. Hele, tadyhle možná. Ne, tadyhle nám vede cesta. Jedině takhle. Dobře, hele, to ještě. Pokračuj v krasojízdě, prosím. Podíváme se, on tadyhle pojede teďka právě okolo Sila. Tak ne, no. Proč nejede okolo Sila? Aha, dobře, no, tak se nic neděje. Stůj. Už jsem frajeřil, co? Pojede okolo Sila. Nejel. Ale když bychom to takhle namáčkli, kde to má ovládání? Tadyhle. Z této strany, když bychom to takhle namáčkli. No. Tohle to musíme taky zrušit. Tohle musíme taky zrušit. Uděláme malování, my uděláme tohle. Tady si to takhle celý vyasfaltujeme. A je, už mi zase blbne ovladadlo. Hele, ale teďka potřebuju. Tak, takhle.
Tak, a tady bude S3. S3 myčka. Tak a kam to napojíme teďka? No, já myslím, už jsem se přitom několikrát přistihl při myšlení, ano. Že to teďka vohnem takhle semka. Rovnou si couvnem. A tak to nevyšlo, to nevyšlo, tak si tam uděláme ještě jeden bodík. Takhle. Ono mi tu blbne přidávání, tak jsem to musel udělat takhle. Tak, takhle. A takhle. A teďka. To zkusíme vohnout. Semka. Tak, pecka. A da. Moje továrny ne. Hele, S3, tadyhle vezmeme S3 myčku. Přesunem si ji. A jedem. 43 vteřinek, to dáme. Je, ona je tam další paleta, se nám vyvrbila, to je jedno. Vošplejchneme paletovou Tatru v naší nové myčce, úžasné. Dobře. Dobře, teďka to tady bude trošku náročnější. Tak. Co tomu říkáte lidi? Dobrý, ne? No a teďka už plejtváme vodou vyloženě. Akorát mám takový mlhavý pocit, že někde bych tu měl mít zelenou, aby mi tu nejezdili jen tak Mírnix, Týrnix. No, budou. To je jedno, kašlem na to. Oni si s tím nějak poradí. Tak, jedem teda tak, jak jsme původně chtěli. Malý cukrovár. In, out, out. Jedem. Ne, určitě ne. Já jsem to věděl, no. Hele, oběť to, jo? No, 23 vteřinek. To bude tak akorát. Tak a my se musíme rychle podívat, co se tu děje. Tady skutečně sejem cukrovou řepu. Pohnojeno 50 a tady by mělo být pohnojeno 100 plevel. No, tak sem pojedem taky. Hej, počkej na mě.
Ale ten to má na 23 minutek, tak. Tady se děje něco úžasného. Tady furt valcujem. A ještě 80 minutek valcovat i budem. Tady čekáme, až budeme moct vyrazit. Jo, tady jsme dovalili tu mrvu. Tak to zaparkujeme takhle před terasu našeho nového krásného apartma. No, hele. To je jak na výstavce. To, takhle. Rodinný vůz. Jo, pecka, jedem. No, ten tam zase, ten než tam dojede. Ale jak to teďka vypadá? Tak. A my natáčíme necelých 32 minutek. Ale tohle taky nechce zválcovat, to je mě ale opravdu divný. To je mě divný. Určitě dělám něco blbě. A vy mě nic neřeknete. To nevadí. To nevadí, rozhodně jsem tam tomu neublížil. On si tam jezdí jak chce. Okurky, jo, prodej všeho. Budem prodávat ale jenom březnový suroviny, produkty. Ale já bych totiž mohl to silo tady tohleto zbourat, protože ho nepoužívám. A kromě toho, kdybych chtěl silo, tak použiju multisilo, že jo? Teď jsem se lek, co nám to tady, co jsme to postavili za apartmán. On je to lízátkárna. Páni! Jak tam ten cukr zahučel? Viděli jste to? Dobře, takže jedeme, prosím pěkně. Mlékárna de Lune. A tam odsaď už to začneme lifrovat do paletového skladu, teda do multisila, který slouží jako paletový sklad samozřejmě. Tak. Ale kdo vůbec pracovník žena 10 a pracovník muž 5, jo? S tím budu muset něco udělat. S tím budu muset něco udělat. Mám tady Josefa, Radka a Stana jako muže. Ženy tam mám zatím, snad ty původní, který tam byly, tak nevím, když tak se hlašte, kdyby někdo chtěl se zapojit. Jak se přihlásit? Komentářem. Tak jo, hele. 35 minutek.
Dobře, lidičky, já to udělám jinak. Já to prostě stříhnu. A přihlásím se později, takže zatím. Tak pojďme naložit mozzarelu a sýr, lidi. No, je, hele, tam toho zas je. To se sem ještě budem vracet, tuto věc. No, tak ne asi. Dobře. Dobře, tak jo. Takže poslední jízda a jedem. Hele, a není tady něco potřeba, když už jsme, tak se podíváme takhle, jak to nemusíme obíhat. Není, no, mléko nějaký tam je, palety tam jsou zatím, tak uvidíme, tak to pojďme proskákat. Jo, hele, to bylo rychlý. Tady už jsme začali dělat souvrať, pecka, 13 minutek nám zbývá. Tady nám zbývá hoďka. A 70 minutek. Ono je to velký pole. A jinak, jo, ten je tady připravený ku startu, aby mohl vyrazit na tu 69, co? Teďka tam New Holland to válcuje, aby to mohl tady nakrásně vyplejt. No a to je asi tak zatím všechno. My máme krásný bydlení. Ne, ten pokojíček nad tím je jiný, ale... hele, někdo nám ošoupal ten... ložnice, ano. Jo, nějaká jídelna, nebo to je pracovna. Další ložnice. No, nějaký obejvák, no hele. Tu. Jo, a grilovačka. Dobře, lidi, tak já to zase jít stříhnu. Takže zatím. Tak k tomu, abychom měli kompletně osetý pole 92, už zbývají jenom minuty. Podívejme se na to. No hele, 3,5 minutky. Pojďme to teda proskákat, co se kde děje a neděje. Tohle můžeme vypnout. Tak to zase zapneme. Hele, necelá hoďka tady zbývá, jenže pokud se podíváte do pravého horního rohu na počasí, tak by mělo začít pršet a pršet by mělo začít ve 14.00. Nejsem si jistý, jestli takhle na sklizeň to samozřejmě déšť vliv má, ale nejsem si jistý, jak velký vliv má na valcování a to ještě nevím, jestli to valcování dělám dobře. Takže já si myslím, že radši potom zastavím to valcování a plejt, že budeme když tak až další den. Plečku mám připravenou tady, jo, na valtře. Oni v obě dvě ty nově osetý pole hlásí prostě, že je tam pleve, ale že bych s tím sakra měl něco asi udělat plečkou, dokavať to jde. Takže jsem se rozhodl, že je to zmáknu. A tady si vezem močůvku ještě jednu. Tak, pecka. To hnedle obstaráme, jenom tady juknem. No, ještě 2,5 minutky. Hele, tak to stačíme tu močku tadyhle vyřídit.
A budeme doufat, že stačíme to pole dosít, než začne pršet. Vím, že je to hra. Vím, že by se asi nic nestalo, ale hele, ono, když se vám potom lepí půda na kola, jo, tak to taky není asi to úplně to pravý ořechový. Protože s tou půdou samozřejmě odnášíte i to čerstvě zasetý zrní. No krása. Pecka. Hele, ani jsem se jí nedotkl. Dobře, tak... tak teďka už je ono. Dobře, tak s tímhle cuknem trochu dopředu. Když už teda musíme parkovat tady takhle vypnem motor. Před novým rodinným sídlem, mnohageneračním, jo, tak... Tak, hele, takhle, krása. Tak, a fofrem na tady toho borca, hele, ten už končí. Perfektní práce, perfektní práce. Zbývá mu minutka. Jako kdybych to věděl. Jako kdybych to věděl. Protože musí udělat ještě tenhle ten rožík a dojet do půlky tamhle ty kratší strany pole. Takže tady počkáme. Budeme se chvíli kochat asi. Můžeme i takhle zevnitř. Jo. Můžem, no. Já jsem se pokoušel rozluštit tady ty dvě žluté cedule a upřímně nic moc. Teda ne, že by ty cedule byly nic moc, ale nepodařilo se mi to rozluštit. Jo, a ten hned pojede do myčky, hned. Je to upatlaný, podívejte se na to, takový krásný fend. A už je takhle upatlaný. No viděl to někdo někdy? No ona i ta sečka je teda. Sazečka, sazečka. Gordíku, sazečka. Tak a koukej to dotáhnout až do konce tady to. Tam vynechal kousek, ale na to kašlem. Dobře dokončil práci. Nebudem na to šahat, takže to rovnou pošlem. Teď jsem se docela lék teda. Ne na S3 myčku, ale S4 myčka. Jeden. Tak, zase to máme. A teďka teda zbývá jenom tady ten a ten bude ještě 51 minutek válcovat. Dobře, lidi, já to zase střihnu, jo? Takže zatím. No, lidi, já myslím, že teďka už dorazím tohleto pole, ono už toho zbývá jenom půl hoďka. Déšť, ne déšť. Ono už se to trhá v podstatě, jo? Takže mě bylo líto tu práci přerušit. Nicméně pokračovat v polních pracech budeme druhý den, nebo teda další den, to znamená čtvrtý den, kdy by teoreticky mělo být nádherně, nádherně, nádherně. Sice je trochu chladnějc, ale to je v noci, to je noční, jo. Takže myslím si, že to zvládneme další den.
Co nás teda bude čekat další den? Jednak zválcovat pole 92 a jednak ta pole obě vyplít. No a samozřejmě standardně palety, produkty, hnojivo a já nevím co všechno, jo. Takže ono zase té práce bude až nad hlavu, takže já bych si vůbec nelámal hlavu s tím, že nebudeme mít co dělat a že tady prostě budeme jenom tak sedět a koukat, jak Dvorda vozí palety. Takže lidičky, já to ještě na jednou střihnu a přihlásím se o něco později. Zatím. Tak, ještě tady sice padají kapky, ale pan Jílek říká, že už je pěkně. Tak pojďme dorazit to pole 22 minutek, trojnásobek času. Tady to bude trvat ještě hodinu, jo, než se bude dát dál něco dělat s tímhletím polem. Takže původní plán skutečně teda zachováme, tady dokončíme tohleto pole a pletí... Jedeš. Pletí a druhý pole, teda tu 92, si necháme na 4. březnový den. Tak, tady děláme prostřední souvrať, takže ještě chvilku ji dělat budem. Lidičky, já vám v této chvíli můžu jenom poděkovat za to, že se stále víc a víc díváte na má videa, že na ta má videa stále víc a víc reagujete svými lajky, dislajky, komentáři, že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a kamarádi a že se přihlašujete k odběru mého kanálu. Nejvíc mi samozřejmě pomáhá právě to přihlašování se k odběru, ale vděčný jsem za jakoukoliv vaši reakci a tím pádem podporu mého kanálu. Takže lidičky, díky, díky moc. Tak a my nahráváme 48 minutek. To znamená, že to ještě jednou stříhnu. Takže zatím. Dokonce v obdělání tady toho pole nám chybí bratru 2,5 minutky. Přesně. Takže budeme se teďka dokonce kochat. Já už další pole načínat nebudu, protože oni už jsou potom zaměstnanci moc drahí. Oni tam mají nějaký přirážky a to se mně vůbec nelíbí. Takže to ukončíme a budeme pokračovat další den. Tady teďka necháme, kdo to řídí vůbec. Pracovník Josef. Pracovníka Josefa, aby dokončil to pole, to je nějaká minutka. A já vám tedy lidičky, takhle, napřed vás poprosím, pokud chcete, abych našel nějaký mod, vyzkoušel ho, dejte mi vědět, jaký mod, jo? Ale nepište do komentářů rovnou odkazy, on to YouTube nemá rád. Tak, díky moc, že jste se na tohleto videjko dívali. Pokud se vám jenom trochu líbilo, tak mu prosím, prosím, dejte like. To též platí, pokud se vám líbí moje tvorba, tak ji podpořte prostě tou zpětnou vazbou nějakou. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste. No, věřte, že mi to udělá obrovskou, obrovskou mega radost a hrozitánsky mi to pomůže. No a mějte se zatím krásně. Zbývá nám ještě minutka, jo, tak to budu teďka protahovat. Tu minutku vám ještě budu něco povídat. Pište třeba básně, nebo ještě lépe, pište komentáře k mým videím. Ta videa pak můžete nazdílet, aby si ty vaše komentáře mohli přečíst i vaši přátelé a kamarádi. A samozřejmě se přitom mohli podívat i na ta moje videa, jo. A
pořád máme ještě půl minutky, tak teďka už zase nevím, co mám říkat, ale já si něco vymyslím. Teda vím, co mám říkat, co říkám obvykle, ale já jsem začal moc brzo s tím loučením. Tak se na mě lidičky nezlobte, ono to ne vždycky všechno v životě vyjde. Znáte to sami, jo. Podívejte se třeba tady, modrý traktor, modrý válce, jo, a už je to zase špinavý a potom já teďka zase nevím válce, jako který jsou který, to je stejně jako sečka, plečka, všechno modrý, teda plečka ne. Plečka, to jsem si plet sečku s kultivátorem, plečka je červená. No, lidi, a tohleto teda bude konec této epizody. Takže já se budu těšit na vás a na vaše přátelé a kamarády u dalšího videa z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět na shledanou. Ahoj.